Dožila se 111 let. Každý den hrála tři hodiny na klavír. Odehrála na 100 koncertů v terezínském getu. Vždy hrála českou hudbu, dvořáka, smetanu. Nejen v Praze, ale i v Jeruzalémě, i tady doma v Londýně. Je to součást mého života. Hudba mi pomohla v těžkých chvílích. Vyprávila Alice Herc Somerová, nejstarší Češka přeživší holokaust. Narodila se v židovské rodině v Praze. Otec Friedrich Herz měl továrnu. Matka se starala o pět dětí. Každé z nich mělo mít svůj vlastní řád. Alice si odmala musela hledat místo mezi sourozenci. Cítila, že žije ve stínu pohlednější sestry Mariany. Hledala něco, čím by zaujala a objevila v sobě cit pro hudbu. Její první učitelkou klavíru byla o 12 let starší sestra Irma. Alice nakonec vystudovala Německou akademii muzických umění. Již během studií zaujala odbornou kritiku, včetně Maxe Broda, který o ní napsal nadšenou recenzi. V srpnu 1914 se Irma provdala za Felixe Velče, blízkého přítele France Kavky. Občas Alici média označují za Kavkovu přítelkyni a jeho jedinou pamětnici. Pravda. Kafka chodil do hercovy rodiny na návštěvy, vyprávil Alici fantaskní příběhy, ale mnohem blíž měla k Velčovi, který jí byl většinu života starším rádcem. Alice byla odmala zvyklá každý den chodit plavat. Z letenských sadů, kde bydlela, to bylo kousek k občanské plovárně. Tam pravidelně chodil i Kafka. Tenhle rituál dodržela až do svých 105 let. A tak se neustále vzdělávala jak to po ní vždy chtěla matka. Ještě donedávna jsem chodila na přednášky na Univerzitu třetího věku, v pondělí na historii, v úterý na filozofii a ve čtvrtek na dějiny židovství. Ta filozofie mě bavila nejvíc. Teď už mi to zdraví nedovoluje, ale pořád sleduji, co se děje ve světě. Ohromně mě to zajímá. Číst noviny a knihy, vysvětlovala Alice ve svých 107 letech. V roce 1925 nastal v životě Alice zlom zemřela její přítelkyně Daisy. Pro křehkou Alici to byl šok. Uzavřela se do sebe. A právě hudba ji vrátila do života. Díky ní se seznámila i s budoucím manželem Leopoldem Somerem. Dva týdny po prvním setkání mu Alice nabídla sňatek. V roce 1937 se jim narodil syn Stefan. Vše se zdálo jako pohádka s dobrým koncem, nebo spíš začátkem, jenže v předválečné době se o konci Mluvilo ve zcela jiném smyslu. Sestra Irma s manželem odjela do Jeruzaléma. Alice se rozhodla zůstat. V červenci 1942 musela nastoupit do transportu její matka. Bezradná a zoufalá Alice se soustředila na cvičení hudby. Za několik měsíců se naučila hrát 24 šopénových etít. Tento extrémně náročný cyklus se považuje mnohými za téměř nehratelný. Přesně rok po odjezdu matky musela i Alice s manželem a pětiletým synem odjet do Terezína, do Geta. Alice byla zpočátku ušetřena fyzické práce. Pracovala v takzvaném oddělení pro organizování volného času. Odehrála sto koncertů. Hrála Beethovenovou a passionátu i Chopinovi etídy. Hudba byla opět prostředkem, jak na chvíli uniknout od okolní reality. Já i můj syn jsme byli v getu vlastně šťastní. Jen do té chvíli, než Leopold musel do transportu, vzpomínala Alice. Po válce odjela se synem do Jeruzaléma, kde vyučovala na konzervatoři. V roce 1975 se natrvalo usadila v Londýně. Její život byl neustále určován pravidly, která si osvojila v dětství. Všichni se mě ptají, jaké to je takové stáří, ale já už se tomu musím trošku pousmát. Vždyť celý život dělám ty stejné věci. Každý den cvičím na klavír tři hodiny. Mám to takhle vlastně od jak živám. Víte, hudba je můj svět. Pomohla mi v nejtěžších chvílích. Její vzpomínky na Terezín jsou vždy úzce spojené s hudbou a koncerty v getu. Nevěděla jsem, co říct svému malému synovi, když se mě ptal, proč nemáme žádné jídlo. Ta hudba a vůbec celý ten kulturní svět v terezínském getu to byla naděje, která nás odváděla do jiných světů. Můj syn hrál v dětské opeře Brundibár. Já jsem měla více než 100 koncertů. Její spletitý život je námětem knihy Rajská zahrada uprostřed pekla. Ve 107 letech, v listopadu roku 2010, získala Alice Hercomerová cenu Artis Bohemie Amisis. Toto ocenění uděluje Ministerstvo kultury osobnostem, které propagují českou kulturu v zahraničí. Hercomerová nejenže koncertovala po světě, ale ještě šířila slávu českých skladatelů.